Takže ahojte, já jsem tu dnešní a dneska už je konečně ten nějaký ten Silvestr, tak jsem se rozhodl, že udělám speciální UHCčka. Jinak se na SGčkách a ano, zjistili jste to a jdeme na to. On tady už někdo teda hrál, nebo tady vidíte, že fakt s někým random hraju. Jsem random vzal, protože si myslím, že řejiš je to. A blížíme se tak ke 200, budu rád, když dáte odběr. Protože doufám, že dáme ještě do Silvestra. Víte co? Ano. Jinak všechno, ještě teda natočím jedno video ze udělám ty, jak se tomu říká, ty ohňostroj a tam prostě bude ten ohňostroj a takhle. A dál. Já teda se budu kopat dolů už. Tam už je taky někdo, koukám. Tak, já se tady dám tady to a takhle. Tak. Já ho znám, to skoro všichni ho znají, prosím tě. Má 18 tisíc, takže. Jo. Jediný je, že ho nikdo nezná, že má, tak. No tak hol, nikdo ho nesleduje, hol, no. Tak. Zkusme těžit někam dolů, uvidíme. Minulou hru teda, když jsem ještě hrál, tak zatím to bylo včera úplně perfekt. Jenom, že jsme asi umřeli v pohodě, ale... Škoda, že jsem to třeba nenatáčel. Byla škoda, no. Tak holce nejde nic dělat, jdeme kopat tady dolů, uvidíme, co nás... Takže už jsem tady s nějakým chlapkem. Nevím teda, kdo to je, kdo to, co plánuje, nebo co dělá, nebo teďka co plánuje, nebo co dělá. Jo, teďka jsem to opakoval, já vím. Jsem tady někdo, jo, tady je hned kejvka, takže pohoda. Takže pohoda. Jo, takže dáme, uvidíme, jestli něco najdem. Zatím jsme teda našli velký nic, ale plánujem. Tak co, mě tady něco ne. To bude silvestrovský speciál, to bude, to ještě uvidíte, co bude. Samozřejmě to asi víte, že jo, samozřejmě jak jinak. U jednoho youtubera se to pořád opakuje, jo, ona říká, že to kopíruje, jenom jsem se tak jako inspiroval, dá se říct. A jo, dia. On už našel dia a já úplně našel nic. Já tady zkusím nějak. To je fakt velká kejvka jako, ale já to všechno budu asi všechno brát postupně, no. Teď toho fakt je hodně, no. Ale žádný dia jsem ještě neviděl. To možná později, že se natěžíme, no. Nebo později asi natěžím. Minule se nám to podařilo, jak víme, jestli se nám dneska taky bude dařit tak, jak má. Ne, teda proč mi do chvilku. Tak, já tady fakt jako se snažím tady chodit přes ty všechny ty věci, ale tak... Musím jít i sem tady to sebrat, ano? Tak seberem tady ty věci. Aha, my máme už po půl hapečku pryč, tady nevím. Jenom, že jsem se divil, že tam ukazuje, no. Zatím nemám vůbec. Tři prudes, ty vares. Tak, od Apple by to chtělo, a Golden, no. Tak.
nějaký goldy by to potřeboval, což máme hned tady při sobě, takže... Dobře. Tak tady to zkusíme vytěžit a uvidíme. Jinak další série z jiných těch, tak určitě budou. A pokud vás stále ta série určitě baví, tak nezapomínám hodit ten like. Pokud to tam nemáš, a určitě budu rád, když dáš odběr. Takže se blížíme ke 200 a rád bych ji někdy dosáhl. Nebo já jsem ji dosáhl, jak ale... trošku se to nepovedlo. Tak doufám. Samozřejmě od nového roku, kdy bude teda dneska, samozřejmě všichni víme, že jo, bude teda Silvestr, nevím, jestli to video, asi jo, protože tohle natáčím o Silvestru, takže doufám, že to vyjde o Silvestru, jestli to na to nezapomenem. Takže tak. Takže dneska budete mít dvě videa, speciální, co jsem řekl. Prostě nějaký ten speciál. A pak už nic. Pak jenom bude toto video, nebo tohle vydám dřív než to, že já to už budu natáčet za chvilku, nebo no, dá se tak říct. Doufám, že to všechno vyjde brzo, doufám, že to všechno přijde až pozdě, až když to fakt jako, hele, já. Fakt už když to, tady už nic nebude. Tak. Ach jo, tak já nevím, no. Hele, už máme dia. Co? Nevím, proč psal co, když OK, ale tak pohoda. Asi vás zdraví dost toho, jinak zdravím tady toho, ale aha, on se asi nějak odpojil. Záhadně se odpojil. Dobře, nevadí. My to tady dáme sami. Nebo sám, já. Máme 10 těch. To je lepší, než když streamujete, protože když streamujete, tak vás prostě tady lidi, fakt ty lidi, ty třeba ty lidi, nebo mám prostě lidi, jo, prostě lidi. A se prostě vidí a už je to pak těžký, no. Wow. Takhle tam ještě to vidím. Ach jo, tak jo, já se takhle to a jdeme teda, nevím, no. Přemýšlím, jak to tady udělám. Tam je bariéra nebo ne, ale vypadá to, že ještě bariéra se ani nehybe, viď? Ne, za minutku. Ale píše za 3 minuty, ale pohoda. Nebo za 2 minuty, no, za minutu prej. Víme. Já vůbec nemám opsy. Nemám opsik. Tak, tady jsou dia, nebo dia, lapis, takhle. Ale bez nic jako, jo, bez nikým nejsem v týmu, než to bude docela hardcore, to asi umřu hned na začátku, tak tuším. Myslím, aspoň, že bych umřel dřív, neřeknu švec, jo. Takže já nevím ani v jakým jsem už to, já jsem v 11.
nevím, co moje tam to, ale OK, no. Takže jdeme těžit tak. Dobře. Dobře, jdeme ještě o jeden dál, no. Tady už. Jo. Já jsem se teďka fakt extrémně lek. Já jsem fakt myslel, že jenom mě to zničí. Nebo zabije. Aha. Dobře. To bude muset dávat bach, no. Jasný, že jsme na lávovém jezeru. Nebo asi tak říct, no. To se říká jezero, ne? Jestli se nemýlím. Když je taková celá láva v tom, tak je to lávové jezero, ne? Hej, asi, hej. Ne, mě to vůbec nejde sebrat. Mě ten lapis nejde sebrat. Hej, tam je něco. A tam asi je, oni... Já nestihnu obsek vytěžit. Teď jsem ho našel. Ne, budu muset jít. Já nechci jít do dolů. Ne, já nemám nic enchantovaného, nic. Já vůbec nemám úplně jako nic extrémně, jako abych řekl pravdu. No, ty vůbec nemám nic. To maximálně udělá nějaký pasti. Že já vůbec nemám nic, vidíte to? Já mám na sobě jen tohle. Ale zase diameč. Že pohoda. No až taková pohoda to zase není. Ještě gold apple by to chtělo. To je už jenom na 7. Já můžu takhle nechat, dobře, ale... Tak. Kudy. Kdybych měl ten obsík, tak to bylo nebylo špatný, no. Tak, tady nic není, jo. Tady je jenom dřevo, to nepotřebuji. Nebo to potřebuji, no, dobře. Já bez nemám nic lidí. Já jsem plný bez... Gold! Já potřebuji apply. Protože mi zdá, že ty apply se spadají jenom fakt málo kdy. Já mám jenom gold apply. Já jsem bezradný. Já se fakt nemám nic. Nemám nic. Škoda. Škoda, že vám se odpojil nebo co. Nebo to vyhodě za antičí, já vůbec nevím. Zase se nekoukal, když tak se podívá na záznam. Už to zničí, když jo. Jo, možná na těch víceméně bude asi Apple, co? Gapple, nebo ne? Ne, i tak ne. Ty, já potřebuji Gapply. To je dobré, že tady vajco. Vajco. Zkusím, tady je třeba táhle, já potřebuji strašně jídlo. Vidí, a ty jako z diameči dostanu vařeny. Jo, to je možná tím, že to jak hraju teďka, to je ty UACčka. Proto mi to přešení, že to. Tak jo, gepl. Tak dobrý, pojď. Lidi, já to možná, hej, dám lidi. Snažím se to nějak vyhrát, ale nemám enchant. To je aj trošilinku, aj problém, aj moc ne, no vidíme, no. Jak se nám bude dařit. Tak, uvařené a tam je kráva. Co nám dá kráva? Jídlo, ne? Aj kůži. A to kůži nepotřebujeme, my potřebujeme stejky. Like steak. Mám steak aspoň, nějaký to jídlo mám, to je hlavní. Mě zajímalo, kde jsou všichni, to
mě to strachuje, ale pohoda. Zkusím ničit ty stromy. A mám lepší výhled, dá se taky i takhle udělat dobrý výhled, ale já spíš potřebuji ty aspoň jedno apple ještě. Na nebo náhodou, pro případ. Že jako já nechci všechny ty věci, ale potřebuji apply. Mě to, já to docela potřebuji. A zatím nikoho nikde nevidím, tak já držím radši shift. Dobrý. Držím. Nic. Což mám jenom 3 dřeva. Já jsem myslel, že mám jenom 3 dřeva. Lidi. 3! Jo. Pojď. Zatím apple, zatím mám apple, ale jo, tamhle. Tak to nedám. Ale jsem myslím, že jednou zabil, ne? Jo. Heal. Ne. Zabil jsem vůbec někoho? Já si myslím, že jsem někoho zabil, ne? Jo, já jsem někoho zabil, toho Adasa. Já jsem zabil Adasa. Ale zase o mě zabil ten druhej. Škoda, že mě zabil ten, no. Jsem mohl vyhrát, no. Jsem mohl mít toho, no, on teďka bude full. To je blbý, no, že jste sami, no, tak toho se nejde nic dělat, no, tyjo, co mám dělat teďka. Tohle má, ale tady ten, tyjo, ten byl pevný full, a tady ten už je full dash, kouka moon, jaký moon, co je to hustý. Tak jo, škoda, že to, no, škoda, že jsem neměl nikoho v... What, já se teďka nemůžu, hey, what? Ne. Hey, what the fuck? No, je to škoda, no, že to. Ale já chci, že se nemůžu hejbat, hej. Já prostě nemůžu hejbat. Já se fakt nemůžu hejbat. Jo, dobrý, zabijte ho. Bum, a je mrtvý. Ne? Gepl. Se podívám takhle. Já se lidi nemůžu hejbat. Hejbat. What the? Vůbec nevím. Zkusím lobby, a jestli mi to na tom lobby nepůjde. Jo, tak to, jo, dobrý, funguje. Tak jo? Jo, aha, to je možná odpočítávání na tohle. To je možná 5 hodin máš do půlnoci, jasně, je asi nějaká minihra nebo co. A docela mě to štve. Tak jdeme ještě na 31, zkusím. Jinak bude reakce na vaše komentáře, takže čím víc komentáří možná budete ve videu, protože plánuju to si nějaký. Tak, Elika, dobře, Eliko. Máme lepší skin než já, vidíte to. Porovnejte ten rozdíl mezi tejtou. Tejta vypadá dobře, tejta. Jako musíte uznat, že nevypadá vůbec, ale vůbec špatně. Co si myslíte vy? To vypadá nějaká letuška, ne? Počkej, já se jí zeptám. Já se prděl, možná jo. To má být skin letušky. Ach jo. A se ptám, jestli to je letušky.
letušky. Jo. Je, jsem ve videu, ten byl dobrý. Je, ten byl dobrý, co dobrý, a nevím, co dobrý. Tak jsem to typl dobře. Tak se pak podívej na video. Co, proč musím jít vždycky se Stevem? Je tohle to normální? Skoro pořád musím jít s nějakým Stevem. Já se jí zeptám. Udělej enchat, já ho neumím. A já znát, jo. Jo, fakt lidi neumím, já ne, fakt. Jo, možná budu umět. Kanál. Dobrý. Tak. Jsem skin. Obej. Hej. Nemáš jak Apple? Hej. Ty Elika. Eliko. Ty jsi holka? Jo, to asi blbá otázka, jo, ale... Radši se jí zeptám, víš co? Jo, aha, dobře. OK, já bych to jenom věděl. Já jsem se radši zeptal. Když já z toho nehrou z holky, no, jako... Asi moc jako lidí na mém kanále asi nekoukej holky, jenom kluci, samozřejmě se... když vám to někdy ukážu v nějakém videu. Že si není z vás prdel. To bejde, vole, what? Jo, to asi nepíš na mě, Jo, aha, počkej, by byl s... Jo, oni se asi oba dva s tým, ne? Nebo já si to byl, nevím. Tak. A už tady bouchaj. A ani není Silvestr, já tohleto video natáčím. Dá se říct trošku asi 5 hodin před Silvestrem, takže jo, až vás čeká, jak jsem říkal, to video, takže máte se na co těšit. Co? Jak 6 hodin? No. Ne, za 5. Je 18 plus 6. To je 24. No. Jo. Asi. Já nevím. To je moc na mě těžká matematika. Mě těžit dolů. Já sakra umím počítat. Jenže teď se mi to nechce počítat, protože natáčím je. No, já si to klidně mohl udělat na kalkulačce, co, ale to mi asi nějak nepomůže. Kalkulačka mi k ničemu tady, k tomu k hodinám nepomůže. Dobrý. Tak už jsme hned takhle našli nějaké ty věci. Elika.
Tak. Ja mám malé Apple. Ja. Bože to bolo. Aha, tak to iní... Tak to chápu, to hodně lidí asi nesleduje YouTube, některý teda. Neříkám všichni, ale některý. Neříkám, že to je častý, ale... Já jsem si říkal, že tam něco je. Já prostě nic nevidím lidi. Vůbec nevím. Kde to jsem? Já vůbec ne... Jo, ale já hned takhle za začátku pohora. Myslíte si, že... Hodně to li... Proč to lívla? No z našeho týmu... Proč jí musí umírat? Z našeho týmu nebo se odpojovat? To jsem tak strašně blbej, nebo ta... to jsem takový noob, že se mnou nikdo nechce hrát. Já myslím, že je to normální člověk. To je asi Bedrock, ne tohle? Já se pak podívám, co to je, hej. Vidí, pot. Tak, no, přemýšlím, kam jít a teďka fakt chvilku mlčí, nevím proč. Co by dělal pes na YouTube? Aj, ještě já to nám nedal ten. Natáčel svůj story. Třeba. Tak, ježiš, já vždycky pí... Jak já jsem vždycky zvyklý v tom týmu a ono... To je... Já vždycky musím na vykřičník, aby mi to tam šlo. Já vím, že bych měla hrát, ano, samozřejmě. Hey, what? Ale já se nemůžu nikam... Já vůbec nevím, kde jsem. Já vás... Máš... To co mám? Já nemám, já jsem skoro chudý. Já jsem strašně chudý. Já jsem v tom Minecraftu strašně chudý. Jo, teďka jsem něco našel a... To mě pomůže, aha. To je hustý, že to je takhle schovaný, ale nevidím to. Jo, konečně se... Aha, já už to tam měl dávno. Jenže já jsem asi slepej, no. Oh.
tak ať Game dělá jak jde procházku a chci je postr... Alespoň... Aspoň bych měl svůj dítka. Kde? Já se tak strašně snažím, ale to tak se moc snažím. Už to není možný. Tak jo, co to je, tohle, to je podlaha, tohle nebo? Jako nic to nedělali, že něco to bude určitě. A jo, to je asi podložní, to je podložní, co to mělo. Jo, to je bedrock. Počkej, já vždycky... Nevím, proč já vždycky píšu do toho, do, jak se to říká. Tak. Tak. Zdeněk, dead. I, what? No, co nám se tu dost. Doufám, že toto video nebude, 50 minutový video. Aha, vidíte to. Jeden strom, jeden milion tubu. Tak. Pranky. Tak, stejně s nějakým, ne fanouškem, prostě s někým se tady bavím. Zkusíme to zničit, dobře, tak ne. Ok, no, tak ryb. Stejně někde vyhlédnu nějakou oběť, která by mohla být zajímavá. Ty vůbec nemají nic, já jsem strašný chudý. Má 14 života. Pár životů. Ne. Vidíte to, já jsem... Já nemám skoro nic. Já nemám ani nemeč a jsem chudý. Ne, já jsem strašný chudý. Taký chudý. Ne. Jsem chudý. Já to nevím, vydržím jej. Tak já to úplně. Já tady úplně umřu. Umřu tady. Tady se slepicou. Oj, jak jinak. Jsem slepičku, dej mi jídlo, tak. Tak. A tak. No dobré, papa. Je prastý slepičky.
napadaj kad sam netrefil slepičku. Tamle je náš spavin, náš spavník. Kde jsme se spavnuli, takže tam by někdo mohl být třeba. Nebylo by to špatný. Ale jak to je ty jak poprvé vidíme, jak to jak vždycky. No. No mám aspoň jídlo nějaký, no opět. Já jsem plný. Teďka se nějak, se mi nějak nedařilo tuhle tu hru. Nějak otočit. Tak. Chtěl by to ještě jedna Apple, nevadí, no. Zrang Apple. Evan Gepo. V rámci Gepo. Když ho teďka budu potřebovat. Aby mi trošku nabil HPčka. Ale. Dobrý. Zkusím tady to zničit. Tam ještě důl, možná bych šel ještě do dolu. Tam něco natěžit, to je možný. Ať nemáme tak málo věcí. A hodně lidí jde vždycky do toho, no. Tak víme, jestli tady ty lidi také půjdou do toho, nebo... Jestli tam budou, nebo ne. Hele, jablka jsem viděl, už nejsou nějak propadly. Když to je někdo vybrakoval, tak už to radši brát nebudem. Seberem to tady všechno. Už tady máme to plno staků. Věcí deživu. Nemám skoro ani straničku, nemám nic, umřu tady. A tady neuvěřitelně umřu. Tak a tady to zkusíme vytěžit. Tady apple. Gold apple, třeba uděláme jeden. Že budu strašně gold apple. Můžeme to vybrat. Tak, dobrý, pojď. Ty kokos, tak to bude zajímavý, no. Jsme málo a hodně lidí má nějaký APčka, že? Tak. Teďka ještě přežít. No. Nám byli po téhle mapě a nikde nic nevidím, tak nevím. Ale bariéra, ta bariéra tady, ještě. Já tam mám někdo tady už stavil, že by mohl někde být, já se radši dám pak gepo, až někoho uvidím. Ale co mám zase? Někde jsou všichni, někam všichni utekli a tady by jak
Fakt tady to je jak v armádě, jak tady vždycky, tady byli, jak byli Němci a Američané a Anglie, tak... Vemu si Apple, vemu si Apple. Tak a pojď. Pojďte hoši. Pojďte. No já jsem sám zase. Já vždycky musím jít sám, což je nevýhoda. No skoro ne pořád, ale... Oni něco odváno, oni mají výhodu, no. No nic, ty vole, 40 minut jsme strávili u týhle minihry. Mě to docela rost. No já jsem fakt myslel, že to bude hodina. Že to fakt bude ta hodina. To hraní nevěřitelně, ale není. Tak jo. Já se dneska pro tenhle tu sérii s vámi dneska loučím. Budu rád, když zanecháte like, vidět dvě sdílení, já se budu těšit u Dažera. A zase se někdy uvidíme. Budu rád, když zanecháte like, vidět dvě sdílení, zase jo, opakuju, nevím proč. A uvidíme se u další série, pokud tady dáte dost likeů. Tak jo, jdeme na to, já se s váma loučím a zase někdy ahoj! A užívejte Silvestra a ahoj!